Tak já vás opět zdravím po delší odmlce, veškerého natírání, patinování. Mě tak napadla jedna věc. Jestliže se některými barvami dá natírat i polstrování u nábytku, tak jsem zkusila, jestli by se náhodou nedaly v akrylových barvách obarvit třeba i záclony, nebo starý ubrousky, nebo starý, co máte po babičce, háčkovaný ubrusy. Protože někdy máme problém doladit si ty zbytky, které máme k tomu nábytku, který patinujeme, nebo natíráme, nebo... Ano, já chápu, v dnešní době hodně běží neustále bílá, ale znáte mě, já a moje tyrkysová. A je pravda, že mám problém občas prostě sehnat k tomu doplňky. Někdy jdu do obchodu a říkám, ježišmarja, tak to je super, to je prostě přesně ta barva. Přinesu to domů a zjistím, že ta barva je naprosto jiná. Už jenom proto, že ten kus nábytku netahám nikde sebou, abych si ty barvy porovnala. A to, že to někde máznete na nějaký dřevo a který sebou nosíte, ne vždycky to bývá úplně super. Tak já vám teď ukážu. Já jsem si to už zkusila na malých kouskách té záclony. Ale jak vidíte, budeme potřebovat. Já teda tady mám žíci, kterou nám dávám barvu, vidličku potom na míchání, plus rukavice a normálně tadyhle už já mám barvu namíchanou, to je ta moje tyrkysová. Tadyhle mám připravený barvy. Vodu. A já vám ukážu, kolik já tam do toho dám asi tý barvy. Asi 1-2 žíce, stačí úplně. Krásně se nám to, jak když zbarvíme vajíčka. Ještě tam dám jednu, aby to bylo lepší. Teď vezmeme naše kousky záclon a takhle úplně jednoduše to tam ponoříme tak asi na 2-3 minutky. Vezmeme si druhou a lupneme to do té tyrkysové. Tak, aby to bylo krásně potopený. Stejnoměrně. A necháme tak ty 3 minuty. A vždycky to takhle jakoby přitlačíme, aby ta barva byla jako všude, aby nám to nestejkalo z těch vyčuhujících kousků. Jo? Tak, 3 minuty a vrátíme se zpátky. Tak máme asi po 3 minutkách. A teď nastává okamžik, kdy si navlíkneme rukavice a tyhle ty záclony vezmeme, pověsíme a necháme úplně jednoduše vykapat a uschnout. Tak a je to tady. A vysíme. A krásně nám to chytlo. A odkapává nám to na trávník. Vím, že někdo tohle štěstí nemá, že může to dát na zahradu, ale i z té vany se to dá úplně v pohodě umýt normálně obyčejným pískem, a nebo to průběžně splachujete. Tady mám ještě tu druhou. Se nám taky povedla. Tady ji máme přichycenou. No, já jsem spokojená. Když nám to uschne, ukážu vám, jak se to pere. Tak máme tady připravený ty naše vzorečky, které jsem vám slíbila.
Já jsem teda dělala růžovou, pak jsem dělala, zkoušela světle modrou a tahle ta je taková šedo něco. Tu teda bych moc nedoporučovala, to je teda barva z úplně jiný řady, nežli používám já. A ta teda mě jakoby na tato, pro tyhle ty účely nevyhovuje. Čili já opravdu používám tyhle ty akrylátové laky, barvy. Jak vidíte, tak to funguje prostě skvěle i na záclony a na cokoliv, vlastně, co je jakoby z látky. Tak a teď jsem si připravila tady vlažnou vodu. Tady máme taky. A zkusíme teda, protože jsme dělali růžovej a zelenej, tak zkusíme prostě normálně, klasicky prostě namočit a nechat namočený, aby jsme viděli, jestli nám to pouští nebo nepouští. Vidíte, barva zůstává tam, kde má být. Voda je úplně, úplně naprosto čistá. Tady vidíte, jak jednoduché to opravdu je. Někdo na Velikonoce barví vajíčka, my barvíme záclony. A příště se uvidíme u renovace křesla, kde teda se zaměřím zvlášť na natírání právě toho čalounění. Takže moc se na vás těším, hezký den.